V tomhletom světě nemám žádný problém. Já v tomhletom světě kulatem a oblém nemám žádný problém, nemám žádný symbol, nic se mi v životě ani v hlavě nehýblo. Všechno je to proto, a to říkám vám, všem studentům i pracujícím, i co těm, co pracují, i těm, co dřou jako koně, jako já. Proč je práce pro všechny výhodná? A proč je tady ta básnička tak pitomá? Pitomá je proto, že jsem nestihla vzdělat se. Bylo to proto, že jsem musela pracovat. Proto je pro mě těžké rýmy k sobě skládat. Ale zase nemám. Proč zbytečně si doma plakat? Protože nemám nikdy ani žádný nápad. Proto nemám přátelé, proto nemám problémy, proto tenhle svět je pro mě velké oblé my. Lujitě třeba. Je to strašně jednoduché, rýmovat může každý, studovat se nemusí a nebudou vraždy. Budeme pracovat, pak přijdeme domů, když nás něco bude zajímat, lehneme si k tomu. Potom zase usneme a pak zase vstaneme a pak si tu všichni jednou takhle sejdeme, zrýmujeme, sejdeme, zrýmujeme. Víš, osude. Říkám jenom to, co v televizi vidím, protože jsem nečetla a za to se nestydím. Mně to přišlo do schránky z ministerstva, že to tu mám přečíst, tak jsem se to naučila. Proto je to takovýhle.